Však ne, tak zkusíme, já nevím, laboratoř asi ne, 303, třeba tam pracuje, když o něm nic nevíme. Nemyslím, že bych právě teď něco potřebovala. To je fail. Bezpečnost. To zní dobře. Nemyslím, že bych právě teď něco potřebovala. A blablabla. No tak ještě 513 zkusíme. Technika Jennings. Světlovová. WOA. Dobrý den, potřebovala bych novou baterku do mobilu. No, jestli se rychle vyvíjí, tak to zkuste ještě pár dní vydržet. Měli by přijít nějaké nové zelené. To je utěšitel. Vy asi nerozumíte. Ona se rychle nevyvíjí. Ona už prostě nefunguje. Jak mám asi pracovat s nefunkčním telefonem? Víte, kolik tu toho teď mám. A vy mě zdržujete s baterií pro váš telefon. Dobře mě poslouchejte. Jestli mě někdo nesežene, až bude potřebovat, a vznikne nějaká škoda, ukážu prstem na vás. Rozumíme si? A nejenom to bude. No tak dobře, hlavně když to říkal. Když je to opravdu jasný. Půjde, tak vám samozřejmě dodáme co nejvíc. Vlastně tu právě vyplňuju výdej. Nemusíme se přece hádat nebo podávat stížnosti, ne? No good, no. A kde ji dostaneme, tu baterku? Tak ještě 620 zkusíme. Nemyslím, že bych právě teď něco potřebovala. Shit. To se musí nějak okoumat tuto. Jdem k výtahu. Další animace, Laboratoř, kancelář, východ. Tak zkusíme laboratoř, co tam najdeme schválně. Nahrávám. Ale kdo pak to zavítal mezi prostý lid z laboratoří? Kdo nás to poctil světlem své přítomnosti? Trochu mít sarkazmu by vám neuškodilo, Demersi. Konec konců Pierre od nás tu pracuje často. Chvíli se mi zdálo, jako bych zaslechl slova Pierre a práce v jedné větě. Asi už mi sluch nesluší. No nic, zapomeňte na to. To mě teda omělej, tyjo, bacha na něj. Ten nás ohne, tyjo, ani nebudem vědět jak. Pořadač fotografií. Skoro vypadá na nějaký puzzle, myslím, hele. Že by Pierre neměl moc radost, kdybych si s tímhle hrála. No, Pierre si může vylízat řeč. A koule taky. Ty vole, kolik toho je. Nejeden pořád okola nahoru. Asi ne. Ty vole, toho je. Jo, tohle už jsme asi měli, takže zavřít. Chromograf. Co s ním? Asi nic. Nemyslím, že bych zrovna teď musela něco testovat. Vrazíme tam tu baterku ze srandy schválně. Co se stane? Tahle mrtvá baterie se hodí leda do kuše. Beru za slovo. Poslouchejte, teď vážně nemám čas. Chcete se bavit o Abramčíkovi, předpokládám? Jo, pozitivně. Proč bych měla chtít mluvit o Abramčíkovi? Má za pár dní přijet, aby demonstroval svůj nový rentgen. Tak to vás asi zklamu. Váš krajan, který měl ušetřit celému vašemu výkonnému oddělení hromadu práce, je mrtev. Takže vám nezbyde nic jiného, než začít zase pracovat. Proboha. Znala jsem ho osobně. To je strašné. Přímo hrozné. Když se nechystáte rozbrečet, tak to raději vypadněte. Na sentimentální řeči nemám čas. Já totiž na rozdíl od vás potřebuji pracovat. Jste parchant. Bezohledný parchant. Takže jsme si řekli vše, co jsme potřebovali. Tak se zas můžeme každý vrátit ke svému. Já k práci, vy k poflakování. Ty vole, já ho umlátím fixem, ty vole. Čmárat po tomhle mi nepřipadá příliš chytré. Mně jo. No. Musíme vykoumat něco jako to telefonní číslo, no prostě nevíme. Jestli to bude vědět někdo, ty strážníci venku třeba, že by.
No, promluvíme s nima, tím nic neskazíme, hele. I když asi mluvit s nima nebude povoleno. Od hry. Východ. Šamparapadapadam. Hele, odpadkový koš. Beru za slovo. Patří to do koše, no. Tahle mrtvá baterie se hodí leda do koše. Teď jo, ne. Tak ji tam hoď, ne, když patří do koše. Tahle mrtvá baterie se hodí leda do koše. Tak to je fail ovšem tuto. Tohle je jedna ze dvou věcí, které mě tu drží vzhůru za dlouhých nočních přesčasů. Káva a čokoládové tyčinky. Nejlépe s arašídy. Teď jsem dostal hlad. Ale my půjdeme přes Interpol. Přes Interpol půjdeme. A mrknem. A jde s tím mluvit, s tím nejde, to je jenom. Rémy, protip nikdy nejde daleko. A mluvit s tím nejde. Jde? Náhodou. Ahoj. Dlouho jsem vás neviděla, Demiene. Kde jste na dovolené? Vám taky nic neunikne. Byl jsem týden na Kanárských ostrovech. Strašně turistů, ale to teplo. Chtěl bych hned zase. Já taky. Neznáte náhodou Miriel? Menší, tmavovlasá. Pracuje tady na ústředně. Já ani jsem tu nikoho takového nezaregistroval. Počkej, ona asi myslí tu, co sem chodí na cigaretu. Ale prosím tě, ta přece vypadá úplně jinak. Proč se vlastně ptáte? Měla dovolenou ve stejnou dobu jako vy. Taky byla na Kanárech. A nechtěla by prozradit, s kým jde. Tak mě napadlo, jestli jste se tam náhodou nepotkali. Ne, potkali. Nevzpomínám si, určitě jsem jí tam nevěděl. Keca. Jak jste také mohl, když říkáte, že ani nevíte? Jí vohopsal. No, Remy, už přijeli Němci. Promiňte, slečno, ale čekáme nějakou... Jak neschválně uhýbá od tématu. Němci, ale ti snad neměli přijet dnes, ne? Ne, smůla, brácho. Já ti to hned vysvětlím. Na o té slečně z centrály se když tak pobavíme jindy. Ano? Ale ne jindy, teď hned. Samozřejmě. Tak to je pech. Teoreticky by tu mohli posedávat třeba turisté. Pokud se tu bylo na co dívat. Pokud by je ochranka okamžitě nevykázala. Ale každopádně tady mají lavičky svůj smysl. No, takže, co teď budem dělat? Co budem dělat příště, v dalším partu? To si nechám pro sebe, protože já sám to nevím. A, no, já už budu se prostě končit. Tak já to nějak přibližně uložím. Uložit zhoru. Počátek prázdná pozice. Good. Uložilo se to? Jo, uložilo. Good. Ještě jen takové to? Jo, dobrý. Good. Takže tady bych to ustřih. Uvidíme se u dalšího partu a do té doby se mějte dobře.